Ahoj děti, podíváme se na stranu 17 cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Prohlížím si obrázky, je zde oblečení, pojďme si udělat zapsat zápis. Takže cože tady všechno máme? Máme tady mikinu, mikina, potom košile, Košile je zde, čepice, čepice, i jsou zde kalhoty. Tak, kalhoty u každého oblečení je cenovka. Takže mikina stojí 600 korun. Tak to mám tohle. Košile 300 korun. 300 korun, teďka čepice 200, 200 korun a kalhoty 900, 900 korun. Tak vy to můžete klidně zapsat vždycky na jednou, nebo tak, jak jsem to udělal já. Tak zápis potrhneme, tak vezmeme si pravítko, pěkně podle pravítka, no a jdeme do úloh. A tak. Po nákupu kalhot Kamilovi zůstalo 56 korun. Kolik korun měl naspořeno před nákupem? Aha, tak počkat, tohle si trošku znázorním. Kamil šel do obchodu a kupoval kalhoty. Takže takhle si znázorním kalhoty a ty stály 900 korun. Odešel z obchodu a ještě mu zůstalo 56 korun. Takže se ptám, kolik měl naspořeno, to znamená, kolik je to takhle dohromady. Takže tohle už je jasné. 900 a přidám k tomu plus 56 rovná se 956. Kamil měl před nákupem naspořeno 956 korun. Podíváme se na odpověď. Kamil měl před nákupem na 956 korun. Takže až to budete psát do sešitu, nezapomeňte i písemně napsat odpověď a pokračujeme B. Tak B. V obchodě snížili původní cenu Mikiny o 94. 4 korun. Kolik korun stála mikina po slevě? Takže mikina stála 600 korun. Tak, to si takhle nakreslím. A co to znamená? Původní cenu snížili. Takže snížit. Takže takhle ubrali 94 korun. A teďka my nevíme, kolik je ta nová cena. Ta cena po takže vidím, když od 600 uberu tu část, to, tu slevu, 600 minus 94 rovná se. Aha, tak vypočítáme to z paměti, anebo pod sebe. No, tak, jak bychom to dali, ale nebudeme rozmýšlet. Z paměti 600 minus 90 rovná se 510 minus 4. 10/4, takže 506. Takže nová cena, cena mikiny po je 506 korun. Tak, podívám se na odpověď. Mhm, mikina po slevě stála 506 korun. Tak, v příkladech tady nepíši koruny, ale v odpovědi musí být. No a co za c? V obchodě snížili původní ceny výrobků, takže všech výrobků o 90 korun. Jaké jsou nové ceny? No tak to je snížení cen u všech výrobků, takže bychom to zase vyřešili takovou tabulkou. Takže tady si nadepíši. Jo, snížili minus 90 korun. No a všechno to budeme odčítat. No a to jsme vlastně už tady předtím trošku načali, když jsem to tady počítal. Takže 600 minus 90 je 510 korun. A vy už počítejte napřed, tak mě můžete napovídat. 300 minus 90 je 210 korun. 200 minus 90 110 korun. A to už poslední máte taky vypočítané. 900 minus 90, 810 korun. Tak, podíváme se, jestli jsme to vypočítali dobře. Tak, 510, 210, 110, 810 korun. Nezapomeňte v odpovědi tam zapsat také ty koruny. Tak, fajn. Takže jsme prošli úlohu ABC. No a k obrázkům vytvořte další úkoly, takže můžete navrhovat nějaké slevy nebo i zdražení. No a možná, že když se podíváte v obchodech na původní ceny a, a ceny po slevě, tak je můžete také počítat. Takže se do toho klidně můžete pustit.